No asi šok. Já jsem určitě nečekal, že by se to téma kryptoměn vlastně po nějakém čase zase vrátilo i do show Jona Krause, takže jsem byl potěšený, ale byl to šok. Já jsem viděl, že už tohleto téma několikrát ve své show otevřel, ale já mám pocit, že u něho člověk nikdy neví, na co se bude ptat, takže uvidíme. A jestli má nějaký kryptoměny, jestli má nějaký bitcoin? Docela dobře, i když já jsem trémista, takže jsem nervózní určitě, ale asi to nějak zvládnu. Děkuju.